Beseda o Sudetech. V červnu se v Městském muzeu konala beseda ke knize pana Oswalda Honce, v níž mimonští rodáci vzpomínají na válečné a poválečné časy v Sudetech. Kniha Příběhy z válečných a poválečných Sudet je v prodeji v Městském muzeu Mimoň. Dnes nás čeká beseda s panem Honcem na téma Sudety. Pane Honci, co vše se dozvíme o Sudetech? O těch Sudetech bych chtěl hovořit v tom smyslu, aby lidi už přestali na Sudety nadávat, ale uvědomili si jednu skutečnost, že je to historicky jedno z velice starých území, o kterém už Ptolemaios psal a kreslil to ve svých mapách. Čili to už je 2000 let pomalu, nebo ještě víc, protože toto označení je po Keltech, kteří se tady nacházeli v tomto území. Jaká další témata nám na besedě představíte? No, chtěl bych hovořit o Sudetech jako takových, jejich historii, a potom hovořit o tom, jaký byl ten vývoj, když se to zakázalo vůbec používat, když se to zase začalo obnovovat, o těch příbězích, které tady byly, že tady v těch Sudetech nebyly jenom prostě Keltové, potom, že tady byly ty Markomani, a potom, že to jsou Starogermánci, potom, že tady byli Slovani a potom, že jsme pozvali Němce, protože Slovani nechtěli do těch území, kde neobdývali strdím a mlékem. Takže tam se přemyslel také první pozval Němce, aby to osídli a tak dále a tak dále. Tato beseda navazuje na vaší nejnovější publikaci. O čem je? Ta publikace právě zahrnuje to, o čem jsem začal mluvit, a potom tam zahrnujete ty příběhy z pohledu pěti různých osobností. Osobnosti mimo jiné, které přežili. No já jsem jeden z těch, který prostě tady se sice narodil, ještě za první republiky, no a všechny ty, co si vzpomínám za války a to z vyprávění o vlastní rodě. Potom tam je pan Blomner, který ještě žijící, ale ostatní už nežijí ani jeden. Pan Andr, to jsou zajímavý příběh odsunu, pana Lemana, děti, co jeho potom žijí, ty se hovoří o jejich příbězích po válce, jak s ním zaobcházeli ty problémy. No a pan Tyle, který tam uvádí, to jsou pouze jeho zápisy, které jsou z období právě, které on zaznamenával ve svých pětidílné kronice, která prostě přišla do Mimoně roku 1946. Bude tato přednáška i nějak obohacena například o fotografie? No hlavně těch fotografie, protože to je důležitější. Mluvené slovo neřekne tolik jako jedna obyčejná fotografie. Odkud a od koho tyto fotografie pocházejí? No ty pocházejí, pokud si týká mé osoby, tak to je z vlastních zdrojů, čili vlastná rodina. A ostatní, prostě chodím sem a tam se zeptám, tam se podívám, tam mi něco půjčí, já to oskenuju a tím mi získá můj archiv. Mm-hmm.